České dráhy from Graz Hauptbahn. Scheduled arrival at 2:36 p.m. is approaching platform 2, track number 3. The train goes on to Pardubice, Hlavní nádraží and Praha, Hlavní nádraží. Scheduled departure at 2:38 p.m. Rychlík číslo 908 linky R12 společnosti České dráhy ze směru Olomouc Hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 43 minuty přijede ke čtvrtému nástupišti na 6. kolej. Vlak zde jízdu končí. Sector.